Moji milí, i když jsme věřili, že doba na podzim už bude klidnější než na jaře, bohužel není tomu tak. Už jednou jsme museli plánované koncerty s Janáčkovou filharmonií překládat, ale současná situace nám neumožňuje, abychom je odehráli v kvalitě a v rozsahu, na jaké jsme zvykli. Vzájemně bychom si to ani neužili, takže to je důvod, proč koncerty překládáme znovu. Bohužel už není v našich silách setkat se na jaře příštího roku v plánovaném obsazení. Takže koncerty se uskuteční ve stejných prostorách s již zakoupenými vstupenkami, ale bohužel bez filharmoniků. Ale nebojte se, společně s Robertem Kušměrským a Pavlem Plánkou chystáme pro vás nějaká ta překvapení. Takže moc se těšíme, že se potkáme v lepších časech. Opatrujte se.